Vydejchej se. Ještě kousíček. No pojď a už ji posílej. Může být hodně velká. Pojď posílej, přece pěkně, pěkně, pěkně. Jo, a to... Tu druhou nemusíš ani tolik utahovat. Pojď, pěkně. A už ji posílej, pojď. Pěkně rychlej. Dlouhý nádechy a dlouhý výdechy. Pojď. Raz. Pojď. Pojď. Nádech a zaber. S výdechem pěkně. Už jenom dva. Poslední. Pojď, figurína. Pořádně. Tak, pořádně si pober. To je ono. Pěkně jdeš. Dělej dlouhý kroky, víc doleva. No, pardon. Ne, víc doprava, doprava. Tak, a pojď. Trošku doprava, ještě doprava. Ještě. A toč. Pojď. Pojď, kousíček už jenom. 5 metrů, 4, pojď ještě pár kroků, 2 metry. A pokládej, pojď. Ne, pojď. Bariéra. Pěkně. A pojď na peklo. Dejchej. Vem si peklo. Pojď, Kubo. Kolen. Pojď zpátky. Pojď. Pojď za čáru a pojď. Aha. Tak zaber. Sedí to rozjet, jak pak už to půjde. Pojď, 2 metry. Metr. Ještě, kolečko tam musí být. Pojď a běž. A běž nahoru, Kubo. Řádně rychlej, ber to po dvou.